Já vás zdravím, babiši. Chtěla jsem se zeptat, jestli byste nemohl přijít k nám na kafe, že by se dnes... Chtěla bych se s váma o něčem pokecat a upřímně si říct všechno do očí. Děkuji, já jsem Marie. Já vás zdravím, paní Marie. Tak já nevím, kde bydlíte. No, napište mi. A samozřejmě můžete pokecat i ke mně do poslanecké kanceláře. Budu mít v Roudnici nad Labem. A už mám podepsanou smlouvu. A snad 15. listopadu tam budu, pokud nebude schůze nebo něco. Takže nějak se spojíme. Dejte vědět.